Já mám pod sebou zákon o zadávání veřejných zakázek a řešíme metodologii, jak se poptávají služby a tak. A my jsme přišli s tím, jakým způsobem veřejné instituce, nebo respektive ti, nakládají z penězí, které nejsou jejich, veřejné instituce, starostové, firmy státu, firmy města, mají zadávat internetovou reklamu na svůj produkt, to není nic špatného, když chcete, aby někdo používal nějakou službu třeba státu, tak se o tom musí dozvědět, tak aby ty peníze, nebo aby se ta reklama, pokud je to možné, skrze ty různé technologie, RTB, aby se nezobrazovala prostě na webech, který třeba jsou vylistovaný někde, a my to neříkáme konkrétně, který nemají známý redakce, kde není jasný způsob Jasně. financování, kteří sdílí dezinformace a podobně. Prostě, když se mi někdo ptá, proč by to měli dělat ty organizace, tak jako asi nechceme, aby se z veřejných peněz občanů prostě platila třeba ta ruská propaganda typu Sputnik a další servery.